Českého halového poháru v běhu na 60 metrů s překážkami se v roce 2019 zúčastnilo úžasných 1507 závodníků. Z toho bylo 390 starších chlapců, 404 starších dívek, 370 mladších chlapců a 343 mladších dívek. V kategorii starších dívek v roce 2019 zvítězila Tereza Chovancová před Johankou Vacubíkovou a Bárou Kotáskovou. Mezi chlapci si první místo vybojoval Lukáš Flégr, druhý skončil Matěj Kábele a třetí Tomáš Rakouský.